Dobrý večer, dámy a pánové. Vyhlášením ankety hokejista sezony 2014-2015 vás provázejí Barbora Černošková a David Pospíšil. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer vám všem, ať už jste přímo tady s námi v Clarion Congress Hotel Prague, anebo u televizních obrazovek. Dobrý večer, je za námi další ročník Typ Sport Extraligy. Úvod našeho gala večera patří tradičně druhé nejvyšší hokejové soutěži, i když tentokrát je to spíš takové malé vítání jednoho hokejového týmu zpátky mezi elitou. Vítězem první ligy jsou totiž Piráti Chomutov. Chomutovští Piráti zvládli složitou návratovou misi s přehledem. Základní část první ligy ovládli s náskokem 24 bodů a impozantním skóre 200-102. Ve čtvrtfinálové sérii proti Ústí sice ztratili dva domácí zápasy, ale nahradili to jasnými výhrami na kluzišti soupeře a v sérii uspěli 4-2. V semifinále pak 4-1 vyřadili Jihlavu a k vítězství v první lize přidali i úspěšnou baráž. Vítěz první ligy a od příští sezony opět extraligový tým Piráti Chomutov. A cenu si právě teď přichází převzít trenér Břetislav Kopřiva a kapitán týmu Jiří Drtina a dostávají z rukou ředitele první ligy Pavla Setikovského. Děkujeme za váš potlesk, dámy a pánové. Pane Kopřivo, moc gratuluji vám i vašemu týmu. Moc děkujeme. Rádo se stalo. A chtěl jsem se vás zeptat, co vám ten rok dal a co vám vzal v první lize? Tak když tomu z toho druhého konce, tak si myslím, že mi nevzal vůbec nic, protože ta náročnost té soutěže a vlastně systém té soutěže je prakticky stejný jak extraliga a myslím si, že je v něčem náročnější, protože tam nebyly žádné přestávky, hrálo se neustále. Ten tlak na kluky byl veliký, protože se vědělo, do čeho jdeme a musím si toho vážit, to ty kluci takhle dál dotáhli. Takže mi nevzal nic, no samozřejmě chci říct tomu to, že dostat se zpátky je velice náročný a říkám za sebe, že už bych to asi nechtěl znova zažít. Tady to vypadalo všechno hrozně krásně, jak to běželo, jak jsme suverénně zvládli všechny fáze té soutěže, ale je taky zatím strašně hodně práce a práce kluků a nebylo to vůbec jednoduché a samozřejmě byly i problémy během sezóny. Gratulujeme a na Jirku mám taky jednu otázku. Jak důležitý pro vás byl Vladimír Růžička? Myslím samozřejmě toho staršího. Já rozumím. Ten byl důležitý pro mě vždycky, v podstatě celou kariéru, ale tím, že přišel do Chomutova nějakým způsobem tam pomáhal, tak myslím si, že tomu týmu to dodalo nějakou sílu a samozřejmě práce trenérů byla práce trenérů celosezónní a tady to tomu pomohlo. Pánové, ještě jednou gratulujeme. Gratulujeme, vítěz první ligy, Piráti Chomutov.